To je naše společná série s Vaškem, představte. Nazdar. A tady to je náš dům, takový no. Ale teď bychom si chtěli postavit v kreativu, jsme si tady dali takovou tu rovnou a chtěli jsme si tady postavit náš nový dům. Takže, tak tady to někde postavíme, ne? Tady v těchto místech. Co ty na to? Tady uděláme cestu. Vždycky mě až bude 7 minut, tak se vyměníme. No, takže tam bude takový malý střih uprostřed. Tak mi to pak připomeň, že bude 7 minut. A takže... Tady vykopeme hlavní cestu. Tady bude 1, 2, tak. Počkej, tady bude. Auto, pruh, auto, tak. Uděláme si tady, tady to jsou chodníčky. Tady bude hlavní cesta. Víc. Takže... To je stavěný městečka. Tak, říkali jsme si, že si postavíme městečko tady, takže uděláme to z čeho to tady, uděláme tady to. A nezej, ten je pěkný blok. Tady, ale městečko, začátek našeho městečka bude náš dům. Pak, a do komentářů nám můžete psát, co můžeme dál stavět. Jak chcete. Pište různý, já to klidně postavím, nevím jak Vašek, ale já to klidně postavím. Mně to problém nedělá. Mně taky jo. Jo, takže to nevadí, když budeme třeba stavit. Když mi tam napíšou postav čůráka, tak postavím čůráka. Klidně. No postav kosočtverec a postavíš kosočtverec. No, s čárkou. No. Dochápete. To budeme pořád, takže černou vlnu a bílou vlnu. Tak. Dáme silnici, jakože... Silnice, no. Co mám vám říct? Stavíme silnici. Děláme videa ještě z farmingu. Je tam 15 a 13. Já mám 13, Vašek má 15. Takže je to... Jakoby... Jo, ta 15 baví víc. Já jsem se chtěl vrátit spíš k těm starším věcem a... Ta 15. Jestli tady to bude delší, tady to, tak se omlouvám a třeba Vašek to dá tam nějakou písničku do pozadí, ne? Když tak. Já nevím. Uvidíme, no. Uvidíme, jak to bude. Zdlouhavý. Ještě tam dej tu černou, ne? Jo, tam třeba pustím tady teď písničku a můžeme, já dodělám tu a já tam pustím písničku, ne? Tak to stopni. Ops, cycki. Cycki. Ops. Cycki. Ops. Cycki. Bomba. Cycki.
Tak a jsme zpět s tím, tak jsme tady poslali zatím tu cestu. Doufám, že se vám písnička líbila. Doufám, že nebude copyrightovaná. Tak, ale postavíme si tady auta nějaký. Najdu, jestli tady najdu bloky. Bloky. Tady uděláme nějaký, to auto uděláme potom nějaký tady před barákem, ale první věc bude asi garáž. Uděláme si garáž jako první, tam uděláme nějaký pěkný auto. Kolik je to minut už? 6 něco. 6 něco teprv, takže tady uděláme asi 1, 2, 3, 4, tak. Ne, uděláme to s černou. Uděláme černou. Doufám, že se vám písnička líbila. Jsme hledali nějakou doufám, že to nebude mít copyright. Tahle písnička. Takže doufám, že ne, no. Dáme tady jakoby garážový vrata, tohle budou. Ty vole. Jsem zvědavý, jak bude vypadat ta 1.9 ten Minecraft, co tam bude novýho. V 1.9. Když tak mi napište, kdy má být, jakoby. Já vůbec nevím, kdy má být ta 1.9 Minecraft, takže máme tady to. A doufám, že fakt se vám ta písnička líbila, jako. Takže, potom listí. Takže si jakoby dáme takový, jakoby, aby to vypadalo trošku líp. Bude to moderní vila, jakoby, ten náš dům. Podlepší než ta maringotka, kterou máme teď. Já si to furt... Se ta písnička líbí prostě, já nevím. Už ani nevím, kde jsem ji našel. Ale měl jsem ji uložený v oblíbených, tak jsem ji tam hodil. A tohle natáčíme na Vaškův kanál, tady na kolegu. Takže hoďte nám když tak odběr a teď je kolik? Přesně. 8:08. Jo, to je dobrý. No zatím to vypadá dobře, ne? Já se na to podívám z dálky. Tak garáž zatím vypadá dobře. Teď si dáme taky takhle ten plot, jako to bude celý jakoby pokrytý plot tímhle plotem. To moderní vila. Tak to je takhle, ještě ten zadek. Tak. Bude to mít takhle takové ty černý obrysy, to bude mít. Nebude černá, ale bude bílá, ale bude mít takhle ty černý obrysy. Takže jako do komentářů nám napište, bude to trvat tak 15 minut každý video, tohle je první díl a městečka, takže jsem zvědavý, doufám, že se vám to bude líbit tenhle díl, já se jdu vyspat. Ten náš barák byl kde? No ty si ho. Tady. Tady je náš dům. Vypadni. Já si udělám lehký proces. Vypadni, hajzle. Ty vole, ono ještě není noc. Ale ta vila bude určitě lepší než tady ta naše maringotka. Uvidíme. Možná z příštího dílu už se budeme vítat z vily. Takže se vám tahle série bude líbit. Mně už se začíná líbit tamhle ta garáž. Si postavíme nějaký pěkný auto. Jak ty bys pak chtěl tady auto mít v té garáži? Mně je to jedno. No? Jedno bude moje a jedno bude tvoje, ne? To auto. To jedno dáme do garáže a jedno dáme ven. Já si tady udělám takhle vchod, jakože tady bude jako z domu. Tady bude okno velký, to bude jakoby do bytu, aby to zhlíželo, aby jsme viděli to auto. A tady bude bílá stěna, protože tady to už bude jakoby konec, no. A dáme tam třeba malý okýnko. Jo, světla jsem tam chtěl dát, no A nebo tady takhle dáme to, nedáme to do rohu, ale dáme to takhle. Tady bude okno, malý. Takhle bude malý okýnko. Tady dáme takhle světla.
ten meč, ten mě furt štve. Kdyby ten invet, tady ten, jako, já nevím, jak tomu vy říkáte, a já tomu říkám item, jak na, jako, tady to jako by bylo větší, takže by to bylo lepší, protože abych tam měl víc věcí a nevadilo by mi to tak. Dáme tady ty redstoneové lampy. Takhle, hezký, a oni hezky svítí pak. A vypadají i líp k tomu designu ty moderní vily. Vypadají k tomu líp, jako k tomu designu. Víc líp, jako se víc hodí. Kolik už je to minut? 11. 11? No, za 4 minuty. To tady kecám jenom o garáži, jak koukám, tady děláme jenom. Za ten celý díl tady budeme dělat jenom garáž. Tak koukám, tak se uděláme jenom garáž a v příštím díle budeme dělat dům. Tak dáme takovýhle ty mléčný skla. To bílé sklo, já tomu říkám mléčný sklo, aby to vypadalo trošku hezky, no. A to pěkný aspoň a vydáme mříže, aby se nám to nikdo nedostal. Takhle dávám vždycky do garáží a tady dáme normální tady ten opracovaný kámen. Nebo kámen spíš. Tomu říkám opracovaný, protože když ho vytěžíte, tak je to takovýhle ty šutráky, ale tomu říkám opracovaný, protože když ho upečete, tak z toho je takovýhle krásný kámen. Takže auto. Normálně černá vlna. Dáme tady nějakého sportáka, nebo je můj. Tady to mručí, no ale... Takže, dáme tady takhle křídlo, tady tomu uděláme. Černý sklovci, černý okna to bude mít. To vypadalo trošku pěknější. A to pěkně, ne, ta autíčka? Jo. Možná to sklo dáme ještě sem. No, takhle. No, to už to nevypadá pěkně. Dáme normálně tyhle ty, no. Pojď sportáček, ještě. Dáme tomu světla. Kolik je to minut? 13. 13. Ne, tady jsem to nechtěl. Tady dáme takhle světla. To vypadá blbě. Ale... nevím, tam nebudeme dávat světla, dáme tam jenom nějaký kola. Kolečka. A jaký kolečka mu tam dáme? Tam dáme jaký kolečka. Na takovýhle. Tam dáváme jenom takhle bloky, no. Tomu říkám, že to jsou pak kola. Takhle, no to vypadá pěkně jako s těma blokama různýma. Někdo staví ty auta jinak, já stavím zase takhle ty auta. Jsem viděl od Mahabo Productions. Mahabo Productions, taky dělají pěkný ty auta. Takhle mě naučili takhle jakoby dělat ty auta, jsem viděl pár jejich videí, jak dělat ty auta a jsem se to naučil. Kolik je to? 14. Tak já dodělám tu střechu a asi se rozloučíme. Mm. Dělám tu střechu a... Takže... Takže dobrý. Garáž je hotová, takže... Dělám takhle to. Takže čaute lidi, za 3 lajky bude další městečko. Napište nám do komentářů, co byste chtěli, když jsme postavili a... Odebírejte náš kanál, lajkujte videa a čau. Azar.